Začínal jsem už na univerzitě, možná se lepší říct na gymnáziu, kdy jako první věc byla elektronika, takže jsem modifikoval počítače a vylepšoval počítače všem lidem kole. V té době nebyly součástky na to. No, takže jsem třeba vyrážel do východního Městska, do Drážďan, kde jsem přespával v parku. Potom jsem součástky zabalil do spacího pytle a zpátky do republiky. Takže to byly moje první zdroje financí. To, co zde vidíte, je velkokapacitní fenotypizační linka. Bohužel je prázdná, protože je zima, ale asi pětkrát větší máme Thajsku, a která v tuto chvíli jede jako kuna. Jede se tam spousta experimentů a co se tam vlastně studuje? Studuje se tam rýže hlavně a to, jak ta rýže vlastně reaguje na chlad, na teplo. Já jsem vyvinul první fluorometr, přístroj se zalíbil, byl o něho zájem, byl naprosto unikátní, neexistoval v tu dobu žádný jiný. No a lidi začali kolem i v té laboratoři prostě se ptát, a nemohl bys udělat ještě tohle, toto bychom potřebovali měřit. No tak já jsem vždycky řekl jo. Člověk pochopil, že tomu čím dál tím méně rozumí, že čím víc toho ví, jako, tak ví, že to vlastně, že tomu vlastně prakticky nerozumí. Což ale je vlastně tam toto fajnový, že zase to nevědomí jako člověka inspiruje k tomu, aby ještě víc tomu se snažil porozumět. A třeba tomu jednou aspoň nějaké části porozuměl.